Takového povyku pro nic za nic. Dneska se musíme všichni namazat. Poběž, Tome. Trošku to brouzdaliště oživíme. Tatínek nafukuje brouzdaliště. Je to hračka. Pepa drží hadici a maminka pouští vodu. Co je? Kde je ta voda? Pepa s Tomem mají brouzdaliště rádi. Zmrzlina, zmrzlina. Slečna zaječice je zmrzlinářka. Slečna zaječice prodává v horkých dnech zmrzlinu. Mami, tati, můžeme si dát s Tomíkem zmrzlinu? No jistě, když je dnes takové hrozné horko. Hurá! Mohl bych také jednu dostat. Zmrzlinu mají rádi všichni. Zdravím, maminko, Pepi, Tome. Zdravím vás. Jakou zmrzlinu si přejete? Mohla bych si dát kornout, prosím? Samozřejmě, Pepi. Děkuji vám. Pro mě a pro tatínka to samé, prosím. A co si bude přát tady mladý pán? Dinosaura. Dinosaura? Ty jsi moula. On totiž říká dinosaurus úplně na všechno. Nejprve si dáme do mísy trochu mouky. Pak tam přidáme vejce. A teď mléko. A teď to celé promícháme. Mami, můžu míchat? Ale jistě, Pepi. Pepa hrozně ráda míchá těsto. Tomáš chce také míchat. Ne, Tome, musíš takhle. Dobře, to už bude stačit. Teď se oba posaďte ke stolu a já je zatím udělám. Maminka se právě chystá palačinku obrátit. Hurá! Mohla si ji vyhodit, víš, maminko? Až budeš dělat svoji palačinku, můžeš nám to předvést, tatínku. První palačinka je pro Tomáška. Maminka na ní nalévá trochu syrupu. Je vynikající. A tahle palačinka je pro Pepi. Hurá! Měla jsi vyhodit výš, maminko. Už jsem ti řekla, že budeš mít možnost nám to předvést, tatínku. Syrup, prosím. Výtečné. A tahle palačinka je pro maminku. Hurá! Pořád je nevyhazuješ dost vysoko, maminko. Příští palačinka je tvoje, tatínku, takže nám budeš moct ukázat, jak se to má dělat. Je výborná. To jsou ale divné zvuky. Neměli bychom se tam jít podívat? Pepi, Tome, vy nespíte? No tohle spí jako dřevo. Takže ten hluk rozhodně nemohli dělat Tomík s Pepičkou. Teď vůbec nic neslyším. Myslím, že opravdu oba dva tvrdě spí. Pojďme se dívat na televizi. Dnes budeme hovořit o růžích. Mám rád pořady o zahradničení.
toto je trnitá růže. Při prořezávání začnete tím, že nejprve odstřihnete horní části. Babičko, Pepi, Tome, máte být v postýlkách a spát. Jenže my nemůžeme vůbec usnout. Můžeme se s vámi dívat. No, možná, když se budete chvíli dívat, začne se vám chtít spát. Hurá! Růže jsou pro náročné zahradníky lahůdkou, ale jsou citlivé na přesazování. Oh, tenhle program je hrozně nudný. Pepi, co to provádíš? Čistím si svůj zoubek pro zoubečkovou vílu, aby byl krásně čistý. Pepa se nemůže dočkat, až půjde spát. Dala pod polštář svůj zoubek pro zoubečkovou vílu. Dobrou noc, Pepi a Tome. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Tome, já spát nebudu. Víš co, zůstaneme celou noc vzhůru a počkáme na vílu. Ta víla má nějaké zpoždění. No. Zoubečkové víle to někdy trvá dlouho, než přijde. Kde ta víla jenom je? Co je to za hluk? Není to snad ta víla? Tome, neslyšíš nic? A Tome! Ten hluk to byl Tom. Je tak unavený, že tvrdě usnul. Tomáš zůstat vzhůru nedokáže. Ale já ano. Já tedy ano. Počkám si na zoubkovou vílu. Já tedy rozhodně neusnu. Právě přichází zoubečková víla, ale Pepa tvrdě spí. Ahoj, Pepi. Chtěla bys tuhle minci vyměnit za svůj zoubek? Oh, to je ale krásný čistý zoubek. Děkuji ti, Pepi. Dobrou noc. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu. Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepi. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestřičku. A Tomík také. Pepa poslouchá Tomíka na prsou. Takže, teď se pořádně nadechni, pak zakašli. Myslím, že máš slabé srdíčko. Dám ti na něj náplast. Pěkně otevřít, prosím. A Zuzka měří pacientovi teplotu. Jemináčku, máš velikánskou teplotu. Myslím, že budeš muset zůstat celé 3 roky v posteli. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tomáši.
Jasně, tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, Mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Dědečku, proč mají motýly rádi květiny? Protože získávají z květin jídlo. Jak? Mají moc dlouhé jazyčky. Delší, než mám já. Ano. Jazyček motýla je dokonce delší než ten tvůj. Pomocí něj pije z květiny. Jú. Pepi, ten motýl si myslí, že jsi květina. Já nejsem květina, já jsem prasátko Pepička. Je moc krásný. Také bych chtěla být motýlem. Pepa si hraje na motýlka. Jsem maličký motýlek. Ale na co si bude hrát Tomáš? Tome, já jsem motýl. Ty musíš být něco jiného. Už vím, můžeš být třeba housenka. Podívej, podívej, jsem motýlek. Zdá se, že Tom nechce být housenkou, chce být motýlkem. Tomíku, když já jsem byl malé prasátko, hrával jsem si rád na to, že jsem housenka. Je to ohromně snadné. Ukážu ti to. Nejprve si musíš opatrně lehnout na zem. A potom se plazíš všude kolem. Haha, ta jsem krásná housenka. Tom s dědečkem si to báječně užívají. Začneme s demiplie. Demiplie. A teď malé poskočení. Petižuté. Pěkně ladně a jemně. Petižuté. Ladně a jemně. Petižuté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh.
Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Mami, mami, tančili jsme jako labutě. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Naschledanou!